Jedno razítko vlastní kosmetický salon. Napřed je potřeba rozhodnout, že chcete udělat profesní zkoušku. Potom vyplníte přihlášku a tu mi pošlete. Jakmile ji dostanu vyplněnou, tak zavedu vaše údaje do centrálního systému ISKA a ministerstvo vám zpětně vygeneruje číslo vaší zkoušky. S tímhle číslem už jste přihlášeni ke zkoušce. A když tu profesní zkoušku uděláte, tak dostanete oficiální razítko na úředně ověřený papír. Přesně o tomhle razítku ta zkouška je. A pak už musím jen poslat papíry na ministerstvo do archivu do Brna a vy si směle můžete bez garanta zažádat o živnostenské oprávnění.